hrozně ničí zvuk. Hrozně to tam chrochtá. Ono totiž, jak to třeba jde z více kanálů a rovnou to dáváš do YouTube, tak jak třeba jsem měl 4 kanály, jsem tam pouštěl a bral mi to jenom 2. Protože ono to prostě ten YouTube nedokázal zpracovat. Ale když jsem to vzal třeba přes Streamlabs nebo přes nějaké už namixovaný a poslal, to bylo v pohodě. Tak uvidíme, no. To se ptám já. Jako Twitch mi dal notifikaci, že vy, jo, to mělo se. To jsi podíval, jo? Hustý. A je to dobrý? Raz, dva, raz, dva. Máte nějakou kvalitu? Je to 360p. Fakt? Zkusím větší. To půjde. A škoda, že tam je ten... Jde to nějak? Nebo to vidíte jenom v té nízké? Lidi jsou spokojení. No to je vždycky hlavní. Já už to dá 720. Jo, jde to. Dobrý. Super. Sice je to trošku osvětlený díky těm stropům, jak kdyby to bylo někde v nebi. No hele, jako tady to píše, že to jede. Tak já už na to úplně nechci moc šahat, že bojím, aby... No, to asi ne. Jako připojený by to mělo být... Powerbanka mi píše out, takže jako... Prostě jinak by nešlo out. Tak, snad nás to nesklame, no. Chceš nějaký signál potom, kdyby to spadlo? Kdyby si přerušil koncert, až to stalovat? Když tak na, když tak po pauze. Takže po pauzu to když tak můžu ještě návitka. Nastartovat, ale jak to asi nenastartuje. Tak s námi. Tak máme doufat, si podaří koncert. Vyplý to je, takže by to mělo být v pohodě. Zvuk. Doufám, že nikdo nebude volat. Já tady budu tu tohle ještě, jo? Nad hlavou. Aby mi nebrali šediny. Jo,
Thank you.
Dobře. Thank you.
Na koncertě Smyčců Pražského filmového orchestru. Když se člověk zamyslí nad osudy filmových hrdinů čistě z hlediska statistiky, je až s podivem, jak velké procento z nich se odněkud někam přemisťuje. A velké části z nich dokonce zásadním způsobem změní osud skutečnost, že je někdo někam pošle. Teď tedy nemyslím ono příslovečné jdi do Prčic nebo jinam, ale spíš dnes už ikonické hlášky typu Hamletova jdi do kláštera Ofélie nebo westernového doporučení Go West, young man, jděte na západ, mladý muži. Případně svižnější výzvy z filmu Forrest Gump, běž, Foreste, běž. Ostatně celá dlouhá cesta 7 díly kouzelnických dobrodružství pro Harryho Pottera začíná pokynem jdi na nástupiště 9¾. A chudák Frodo taky netušil, že na základě doporučení jdi do Roklinky, dojde až do Mordoru. Ovšem, vůbec nejslavnější filmovou hláškou tohoto druhu je legendární výzva. Tak víš co, jeď do Pelhřimova a prohlídni si krematorium, ať víš, do čeho jdeš. Naše Smyčcová sekce Pražského filmového orchestru tedy této výzvy uposlechla, takže teď naopak já můžu pozvat vás všechny, prosím, vydejte se s námi na dobrodružné putování ze Středozemě přes Římské koloseum a Karibské ostrovy až do předaleké galaxie a ještě mnohem dál. Přeju příjemný poslech.
Thank you.
Šumov je samozřejmě městem nejen se slavnou a bohatou minulostí, ale i s pozoruhodnou současností, a to i díky tomu, že se postupně stalo městem kuriozit a rekordů. Dnes máme navíc radost a je pro nás čest, že na náš koncert zavítal ředitel Muzea rekordů a kuriozit, pan inženýr Josef Vaněk, kterého bych tímto ráda pozval na pódium. Dobrý den, děkujeme, že jste přišel, a rovnou se vás zeptám, aby tedy na tu nevyslovenou otázku, kterou tady všichni teď předpokládám si kladete, co má Pražský filmový orchestr společného s rekordy a kuriozitami? No, ku podivu má toho společného docela hodně. Ona ta cesta Pražského filmového orchestru sem k nám do Pelhřimova byla taková přímočará, jako když ji zmíněný Frodo ze Samem šli do Mordoru, a zároveň byla taková mírně složitá, že ani oni to neměli jednoduchý. Jo. Začalo to všechno tím, že do Pelhřimova se zamilovala paní Miroslava Suchardová, což je dáma, která dokázala uměleckou technikou nazdobit více než 43 tisíc kamínků. A my jsme ji zapsali do České knihy rekordů. Vy jste ji možná viděli v předsálí ve foaje, protože ona kamínky sebou vozí prostě všude. Paní Miroslava sem za námi jezdí, říká, že Pelhřimov je její druhý domov, a my jsme rádi, že se naše krásné město líbí i za hranicemi okresu, a dokonce i v Praze. No a kamarádkou paní Miroslavy Suchardové je paní Korintová, a to je ředitelka Pražského filmového orchestru. Takže se dámy domluvili někdy loni na podzim, že paní Miroslava zavleče paní Korintovou do svého oblíbeného výletního místa do Pelhřimova. A paní Korintové se tady tak velice líbilo, že projevila přání, jestli by se nemohla prohlédnout divadlo, ve kterým vlastně na divadelní a filmovou dráhu vstoupili bratři Lipští. No a další dobrá duše, kterou všichni znáte, paní Vočková, která stojí za většinou kulturních akcí v Pelhřimově, byla tak hodná, že je tady potom divadle provedla. No a když už tyhle ty šikovní dámy všechny dohromady tady tak jako chodili a koukali se, kde ten Lubomír a Oldřich jako dělali ty svý hry, že no a co bychom si tam taky přijeli zahrát. A to už teda šlo jako úplně mimo nás, jako mimo muzeum, to už se tady domlouvali jedny kulturní ataše s druhými kulturními ataše. A výsledek je ten, že tady teď sedíme a putujeme s filmovými melodiemi. A jenom ještě malinkatý, než se prchnu, malinkatá zajímavost, když už to bylo jako v běhu a už jsme byli jenom jako informováni, že ano, my přijedeme a ano, ono to tam bude, tak paní Korinta mi posílala mail a říká, jestli pak vůbec víte, že my do Pelhřimova přivezeme v rámci toho koncertu i dva další rekordmany. Říkala, to samozřejmě nevím. A my přivezeme pana Jiřího Korintu. To je prosím pěkně chlap, který dokáže brilantně ovládat 34 různých hudebních nástrojů. Takže on by tady v podstatě mohl stát sám a na všechno by to odfoukal, odbrnkal, odbudnoval a tak dále. Takže to je první člověk, kterýho jsme kdysi dávno zapsali do České knihy rekordů, aby se vlastně obloukem vrátil do Pelhřimova. No a někde v orchestru sedí či stojí i pan Radim Linhart, já nevím, jestli to není toho vidíte. To je zase pro změnu chlap, který před, a teď jsme si řekli, jak ten čas rychle letí, před zhruba 20 lety dokázal z paměti na klavír odehrát více než 3000 skladeb. V podstatě takový maraton, na konáče u toho seděl a místo nohama fungoval rukama a hlavou. Takže tyhle ty dva lidičky, nebo umělci, nebo jak to mám říct, jsou součást dnešního koncertu, a my jsme rádi, že takovouhle spletitou, ale přitom přímočarou cestou Pražský filmový orchestr do našeho krásného města přijel. A úplně poslední věta, on je to nakažlivý, jo, protože paní moderátorka, která tady nikdy předtím nebyla, tak když jsme si před chvilkou říkali, co si tady budeme povídat, říkala, jsem tady dvě hoďky a už pejr miluju taky. Děkuju moc panu řediteli.
Ano, je to pravda, já to musím potvrdit za svoji osobu. Prohlédla jsem si za ty 2 hodiny aspoň něco málo, co se dalo. Je to krásné, vymazlené město. V rámci zodpovědné moderátorské přípravy na vystoupení jsem si dala kávu a výbornou vanilkovou zmrzlinu v cukrárně, kde bývala rodina Lipských. Takže i toto jsem dodržela a máte to tu opravdu krásné a výborné. A jenom dobře si prohlédněte ještě jednou pana Linharta. A o přestávce, když ho tady někde polapíte u pódia, tak si mu můžete říct a on vám třeba na přání něco zahraje, pokud to bude znát, ale já si neumím představit, že by něco neznal. Tak a teď už k dalšímu programu. Thank you.
Thank you.
To jsem ještě zapomněla dodat, když pan ředitel muzea kuriozit odcházel, že i on je takovou, sám je takovou milou kuriozitou, aspoň vzhledem k filmu, protože, prosím pěkně, je z Kojčic. To je až u Pejřimova, akorát se nemenuje Plha a nemá dvojku. Tak, teď nás čeká poznávací zájezd do Karibiku a pak zhruba 20-minutová přestávka. A o té budete mít opravdu napilno, protože kromě nějakého fyzického občerstvení se například nadýchání se vzduchu, vám můžu taky vřele doporučit zastávku venku u našeho kouzelného stolečku, kde jednak můžete zakoupit nebo zarezervovat vstupenky na naše další koncerty. Můžu vřele doporučit hlavně 15. června v Praze, to bude v Obecním domě, bude to velký koncert se sbory a bude tam dokonce jedním z nástrojů takzvané Mahlerovo kladivo, je to tak? Což vypadá zhruba jako to Thorovo kladivo, akorát trošku větší. A používá se to v rámci hudby, takže si umíte představit ten rozsah. Trošku větší, ano. Pak se můžete u tého stolečku pokochat kamínkovou pláží už zmíněné paní Mirky Suchardové nebo nějaký kamínek zakoupit. Dokonce, je-li to nějaké výtvarně nadané dítě, tak může nakreslit obrázek a dostane kamínek jako odměnu. Pak si můžete zakoupit snadné úpravy filmových melodií pro klavír. Některé jsou těžší, ale některé jsou opravdu snadné a řekla bych, že jsou téměř hratelné pro delfíny. Takže nemějte z toho obavy a klidně se na to podívejte. A pokud tedy nechcete sami hrát, tak jak už jsem říkala, můžete tady někde odlovit pana Linharta a on vám třeba něco zahraje na přání. Mimochodem, za to, že tady můžeme dnes vystupovat, vděčíme několika lidem, kterým samozřejmě patří velký dík. Jednak našemu tradičnímu a nepostradatelnému realizačnímu čtyřlístku, nebudu říkat, kdo je kdo, to si domyslete sami, Zdena Korintová, Mirka Suchardová, Martin Vinč a Josef Tomek. Děkujeme. Samozřejmě už zmíněným několika osobám odsud z Pelhřimova, bez nichž by to nešlo, tedy především paní Vlastě Vlčkové z kulturních zařízení města Pelhřimova. A panu magistru Martinu Etzlerovi, řediteli této instituce. Děkujeme také našim tady kroužícím fotografům z agentury Reduta Films, Barbaře Matějkové a Jakubu Kudhanovi. Jejich krásné fotky možná uvidíte na našich webových stránkách. Jejichž návštěvu vřele doporučuji. www.pfo.cz. Děkujeme. A konečně děkujeme také jedné osobě, která většinou vidět není a bez které by to opravdu nešlo, a to technikovi tohoto divadla, panu Petru Kubátovi, díky kterému něco vidíte, mě slyšíte a taky zazní občas gong, který ohlásí konec té 20-minutové přestávky, která nastane po skladbě Piráti z Karibiku. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Tak ještě to tak, ne?
Thank you.
seriálů, a to jak českých, tak zahraničních. I když teda při pohledu na českou politickou scénu i Hra o trůny působí jako ryze český seriál, tak máte právě teď šanci vyhrát vstupenku na některý z našich budoucích koncertů, dokonce dvě vstupenky. Co a jak je k tomu zapotřebí? Tak zaprvé doufám, že mě slyší pan technik, a prosím, jestli by rozsvítil v sále tak, abych vás viděla, protože já vás teď nevidím. Teď je to úžasné. Je, to je krásný pohled, to byste nevěřili. Tak, a já tedy se pokusím položit nějakou otázku. Kdo bude vědět odpověď, tak se prosím hlaste jako ve škole, nekřičte tu odpověď, abyste eventuálně neusnadnili situaci. Ostatně máme se tady s panem dirigentem, budeme snažit si všimnout, kdo se hlásil jako první. Tak, otázka číslo jedna. Co mají Amarouni společného s Pelhřimovem? Tam, ano. Ano, tak teď už můžete křičet, ano. Ano, a co? Natáčeli se tady. Tak, natáčeli se tady návštěvníci. Ano, přesně tak. Gratuluju, posílám vstupenku. Děkuju. A otázka číslo dvě. Na jaký hudební nástroj hrál místní rodák Lubomír Lipský jako George Camel ve filmu 4 vraždy stačí drahoušku? A odrazoval tím podnájemníky. Těsně vedle. Taky ne, ale... Skoro, ale jmenuje se to jinak. A na to tam totiž paní Rosulková tak krásně říká. Dobře, tak já prozradím správnou odpověď. Tak. Gratuluji, a teď už zůru na ty seriály.
dámy a pánové, i ode mě. Na další skladbu budeme potřebovat vaši pomoc. Totiž my hrajeme, vy tleskáte, to je krásný, ale teď se k nám budete muset přidat, protože my jsme to sami nezvládli, protože skladba, která následuje, Jabba Flow, tak všichni si vzpomínáte, že Jabba není zrovna úplně nějaký tintítko. Jabba vypadá jako já, akorát ještě má ocas. Ale pozor, ti, co pamatují originální první vyslání Star Wars, tak to byl muž, tlustej muž, něco jako já, ale teprve potom to tam dodělali. No tak my budeme hrát obrovskou verzi. A já bych potřeboval, kdybyste se k nám přidali na tyto tři slova. U Jabba. Ale zkuste to říct nějakým takovým death metalovým stylem, jako Ujaba. No, je to takový, no. Tak zkusíme si to, radši orchestr, jo, taky jako, no, radši jistota je. Takže raz, dva, raz. Ujaba. A generálka, když se nepoje generálka, koncert je dobrý. Dám vám nás. Možná. Překvapení tohoto koncertu, protože Jirka odešel, aby uvedl hosta. Samozřejmě my už jsme sehraní s ním jako s dirigentem, ale protože už konec konců slavíme letos 20. sezónu a jsme takovým jaksi etablovaným orchestrem, tak se pokoušíme dávat příležitost i mladým začínajícím dirigentům a nemusí být třeba ani nutně z Prahy nebo z Čech nebo z této galaxie, ale podmínkou, aby si mohli zadirigovat aspoň jednu skladbu na našem koncertě, je, aby zůstali v naprosté anonymitě, aby jim to ti ostatní nezáviděli. Takže to právě toho teď budete svědky, že tu příští skladbu bude dirigovat tedy mladý začínající nadějný talent, kterému jsme chtěli dát možnost se zúčastnit. Já doufám, že už je připraven, ještě ne, ale to zachování té anonymity je důležité. Možná, že mám trému. No, ještě. Thank you.
středolekých galaxiích jsou dirigentské talenty, které se rodí stále. V závěru oficiální části dnešního koncertu zazní mojí hudba k filmové sérii Avengers. To, jak víte, je série založená na komiksech původně. A musím říct, že to my tady v Čechách teda umíme už dávno. A dovolte mi, abych znovu připomněla onen známý film místního rodáka Čtyři vraždy. Stačí drahoušku. A to ještě kdyby měl realizační tým Avengers ke dispozici ty komiksové kreslené vsuvky Kai Soutka. To by byla teprve jízda. Když si vezmete obsazení filmu Čtyři vraždy a představíte si je tedy v té podobě věkové z roku 1970, kdy byl film natočen, tak se mnou jistě budete souhlasit, že by byli perfektně schopni navíc ještě ti herci Avengers přeobsadit. Jiřina Bohdalová se osvědčila jako Sabrina, takže by ani jistě nesklamala jako Černá vdova. Lubomír Lipský by samozřejmě zářil jako Captain America. Josef Kemmer by se velmi hodil na doktora Strange a Josef Hlinomas by byl jistě naprosto přesvědčivým Thanosem. Jen by bylo nutné přizvat Josefa Abrahama s knírkem na roli Ironmana. Vůbec mnozí čeští herci by si nezadali se svými zahraničními kolegy a mohli by je bez problému nahradit. Nezapomenutelný by byl jistě Pán prstenů v obsazení Frodo Jan Cina, Galadriel Anja Geislerová a Zdeněk Svirák jako Gandalf. Strhující by byl jistě velkofilm Kleopatra v podání Taťány Nikové Wilhelmové a pro všestranně fyzicky zdatného Ondřeje Betchého by bylo jistě hračkou Převtělit se do Indiany Jonese. A takhle bych mohla pokračovat ještě dlouho. Mimochodem doporučuji to i jako dobré mentální relaxační cvičení, pokud na vás váš přísný šéf bude řvát, nebo se setkáte s kýmkoliv jiným protivným, dívejte se na něj, představujte si ho v záběru filmové kamery a přemýšlejte, kdo by ho mohl hrát. Váš problém to sice nevyřeší, ale budete mít dostatečně nevyzpytatelný a upřený pohled a příslušného by to mohlo znervóznit. V každém případě užijte si zbytek koncertu, díky, že jste přišli, dobrou noc a hodně štěstí. Thank you.
krásně mladí, tak určitě tuto písničku budete znát. Je to ze seriálu, který vám neprozradím, abyste poznali, anebo abyste si říkali, co to znám. Ale já myslím, že to poznáte. A když tak, se k nám můžete i přidat. Nebojte se. Poznáte, že jde. Dvakrát, tak je to opravdu jenom dvakrát. A to skutečně dvakrát. Doufám, že umíte luskat, protože to budete potřeba. Pokud ne, tak byl výborně, super. Takže prosím vás, pojďme si to zkusit. Takže dvakrát. A jeden. Raz, půl. Ha! Dvakrát. Zase generálka špatný, konzervuje dobrý. Takže nezapomeňte, jenom dvakrát. Jo? A žádný tromové, no, to už se nám stalo vnitře, jako někdo už tam bude muskat, jak nějaký španělský stanek. Možná dneska tady v Pelřimově bude nějaký překvapení ještě extra, který nikdy neměl. Takže držím vám palce, dvakrát. Za Pelřimov. Thank you.
davy, který si myslím, že si užijete, my rozhodně určitě, a s vámi se tímto krásným přídavkem rozloučíme. Já vám za celý orchestr moc krát děkuju za krásné přijetí, protože poprvé jsem tady byl právě v těch 15 letech, kdy jsem tady dělal v muzeu ten rekord. A byla to opravdu zábava. Mimochodem, tady takový vtípek, dodatek k těm rekordům. Jo. Já jsem si udělal ten rekord a přišel tam můj tatínek a říkal, počkej, protože on má jako rekord, jako co to je, jako tohleto, to asi udělám teda taky. A paní Korintová říkala, no co udělej? A ne, no to ale já nezahraju na tolik nástrojů, jako. No, tak já něco vymyslel. No a vymyslel, že hraje z paměti tolika skladeb, každý týden přidává další. A co je jeho motto, je tam, kde jsou noty, tam je bída. Thank you.